Vše, čeho se dotknu, se promění ve zlato. Odpadky zlato, auto zlato, dům zlato. Podaří se mi přežít a stát se boháčem. A teď se dotknu všech těchto odpadků a proměním je ve zlato. A stane se ze mě miliardář. Jdeme na to. Už ani krok. I hned stůj, jinak budeme střílet. Tak, počkat, co? Ne, já už se nehýbu, už stojím na místě. Prosím, hlavně nestřílejte. Nic ve zlato měnit nebudeš. Jedeš s náma. Borci, uspějte ho. Jak mě mají uspat? Wow! Odvez to do vězení. Musí tam zůstat už na pořád. Jasně, pane, jdeme ho naložit. Kde to pro boha jsem? No, tohle je to vězení, kam mě zavřeli. Ale počkat, já dokážu úplně všechno proměnit ve zlato. Možná bych se díky tomu mohl dostat i ven, ne? Jdeme to zkusit tak? Oh, koukejte se na to. Já jsem ty dveře proměnil v cíličku zlata. Zdrháme. Oh no, oni už ví, že se pokouším utéct. Jdeme dál. Nějak se musíme dostat ven, ale vůbec nevím jak, lidi. Tak, utíkáme. Musíme se nějak dostat z vězení. Ale jak pro boha? Jak mám jako utéct pryč? Rychle, dokud přebíjí. Tak, oh, co se to pro boha proměnil? On se proměnil v nějakého zlatého panáčka. No na to není čas, teď musíme utéct pryč, lidi. Já to tady v tom vězení vůbec nezvládám. Já se chci stát ten nejbohatší člověk na světě, ne tady být ve vězení. Proč mě vůbec zavřeli? To potřebuju zjistit, tohle se mi vůbec nezdá. Východ by měl být někde tady. Tak, proměňme. Koukejte se, já jsem to auto a ty lidi proměnil ve zlato. Zdráme pryč, co nejrychleji. Rychle než zavřu dveře. A jakým autem pojedu pryč? Co je to tady za křápy? Tak, tohle už je o dost lepší. Nasedáme a odjíždíme. Nějaký zlatý Lambo, paráda. Musíme co nejrychleji zdrhnout policajtům a zjistit, co se vůbec stalo, protože tohle, to se mi fakt nelíbí. Tak, už by to mělo být v klidu, to auto tady nechám a půjdu radši pěšky, protože je dost nápadný, jak můžete vidět, je ze zlata. A já se teď nějak potřebuju stát boháčem. Hele, pane, když máte tak hezký auto, neměl byste, prosím vás, drobáček? Co prosím, vy byste chtěl nějaký peníze? No, peníze nemám, ale víte co? Koukejte se. Já vám můžu dát tohle. Proměním třeba tady tuhle tu bednu ve zlato. Tak, tady to máte, pane. Tohle to zlato je vaše. Vemte si ho. Jak jste to udělal? Vy jste bůh? Ne, jenom mám takovou dost zajímavou schopnost. Nechte si ho. Moc děkuju. Budu vám až na dosmrti vděčný. Já už nemusím do práce. Není zač, pane. Naschledanou. I když tohle by mohlo možná vzbudit hodně velký pozdvižení a to já zrovna nejvíc nechci. Já vlastně ani nevím, kde teď jsem, zeptám se tady těch lidí. Dobrý den, prosím. To jsem nechtěl. Omlouvám se, že jsem vám proměnil kámoše. Hele, to byl můj nejlepší kámoš, to si s tebou vyřídím. Jo, chceš si to se mnou vyřídit, tak pojď. Tak, další je proměněný. Ale já tady nemůžu proměnit všechny ve zlato, lidi. To by se pak o tom všude psalo a to já nechci, takže já zdrhám a potřebuju se nějak dostat do bezpečí. Konečně se mi podařilo dostat do města a nastal čas vydělávat nějaký pořádný peníze. Musím si dávat pozor, abych do někoho nenarazil, protože víte, co by se mohlo stát. Pane, nejste vy ten z televize? Vy umíte proměnit všechno ve zlato? Jak z televize? Počkat, neříkejte mi, že už o tom je něco v televizi. Co máte na mysli? Tady na zahradě televize, pojďte se podívat. OK, tak jo, tak naschvál, co tam dávají. Bohužel nám dnes utekl jeden podezřelý muž, který dokáže proměnit naprosto vše, čeho se dotkne na zlato. Už po něm pátrá hromada vojáků, kteří ho mají zlikvidovat. Takovýto muž může zničit náš ekonomický systém a musí být nalezen a co nejdříve zastaven. Pokud ho uvidíte, volejte na toto číslo. Děkujeme vám za pozornost. Oh, OK, tak tohle to není dobrý, to není dobrý. A teď, když už to každý ví, tak doufám, že mě nikdo nepozná. Pane, jste to vy, že? Tak tady počkejte, já zavolám policii. Ne. Já vám ale můžu proměnit cokoliv ve zlato. Prosím, hlavně nikoho nevolejte, OK? Já vám dám třeba tuhle tu židli proměním ve zlato a můžete si to zlato nechat, ale nikoho nevolejte, jo? Možná. Ukaž, že to fakt dokážeš. Jo, tak se koukej. Tak, tady máš to zlato, kámo. Tak prosím, nech mi odejte, nikoho nevolej, jo? Tak jo, to zlato je teď moje, moc děkuju, ale radši odsaď vypadni, než tě najdou. Jo, jasně, šéfe, já už utíkám pryč. Oh, můj bože, lidi, tak tohle bylo těsný.
Co se to děje? Proč mě chtějí zastavit? Potřebuju si nějak získat zbraně a vybavení, protože po mně jde prý řada zabijáků. Ale nemůžu se moc ukazovat na veřejnosti. Naštěstí bych tady měl mít sraz s gangstrama, kteří by zlato chtěli, tak uvidíme, co mi za to nabídnou. Ale tohle to asi nejsou oni, ne? Vy jste gangstři. Hej, nemáš nějaký prachy? Prachy, jo, klidně. Já vám dám prachy. Třeba tady tohle proměníme, lidi. Tak, bude vám tohle stačit, borci? Moc děkuju. Ty jsi skvělej. Díky, šéfe. Jo, není záč, tady tohle, to je teď vaše, tak zatím. Ale potřebuju odsaď pryč, lidi. Tohle dělá strašně velký pozdvižení, jako já jim chci pomoct, ale zároveň nechci, aby mě sejmuli. Tohle by měl být ten gangster. Nazdar, šéfe, zdravím. Ahoj, my jsme si psali, hele, za zlato jsem ochotný ti sehnat úplně všechno, co budeš potřebovat. Viděl jsem, že teď po tobě jde hodně zabijáků. No to máš pravdu, to jde. A potřebuju co nejlepší vybavení. OK, to nejlepší, co dokážeš sehnat, prosím. Tak mě dej zlato a řeknu ti, co můžu nabídnout. Jo, tak kolik chceš zlata? Víš co, pojď za mnou. Proměníme ve zlato třeba tady tenhle koš. Tak, za tady takovýhle množství zlata mi dáš co? Ty jsi úplný blázen. Jo, za tohle bych ti mohl dát nějaký dost dobrý vybavení. Pojď se mnou do auta. OK, tak si vem to zlato a jdem. Hele, tak tady máš zbraně? Jo, ať se máš jak bránit. A potřeboval bys ještě něco? No, třeba i nějaký obrněný auto, kdybys měl. To bys mi za tohle zlato, co jsem ti dal, ještě mohl dát? Ještě další zlato, kámo. Za tohle zlato ti nic už nedám. To je tak adekvátní za ty zbraně. To snad nemyslíš vážně, když tohle zlato... Nebudu se s tím hádat, já mám zlata neomezený množství, ale tohleto zlato má mnohem větší hodnotu. Takže ty chceš ještě nějaký zlato, jo? Tak jo, tak já ti nějaký dám. Teď proměním třeba tady tuhletu lavičku. Tak. Koukněte se, kolik je tady teď zlata. Paráda. Počkej chvilku tady. Jo, donesu ti nějaký dobrý obrněný auto. OK, nice. Tak jo, čekám. Tyjo lidi, kde je? Už mu to trvá celou věčno. OK, tohleto auto vypadá dost dobře. Tady máš klíče a já už odsaď jdu pryč, ale nechci tady moc dělat velký pozdvižení. Přece jenom mám tady u sebe hromadu zlata. Jasně, kámo, tak zatím. No, podové po mně teď nejdou. Tak já jdu asi do toho auta, ale lidi, já se trošku bojím, že když do něj sednu, tak se z něj stane nějaký super auto. Prosím, držte mi palce, ať to vyjde. Jdem dovnitř. Ne, ono se z toho zase stalo to zlatý Lambo. Děláte si srandu? No, tak obrněný auto mít asi nebudem. Tohle je hodně velká nevýhoda. Hlavně na sebe poutám strašně velkou pozornost. Já nemůžu řídit nic jiného než zlatý Lambo. O můj bože, já jsem si myslel, že se ze mě stane miliardář, ale místo toho bojuju o svůj život. Tohle prokletí má strašně moc nevýhod. Doufám, že se mi podaří nepozorovaně odjet z města. A o můj bože, Poldové, doufám, že po mně nejdou. Slyším policajty, nevím, odkud to jde. Tady i vrtulník. Tohle se mi vůbec nelíbí. Tohle auto na sebe poutá hrozně velkou pozornost. Oni se snaží zastavit mě, odjíždíme. Já jsem naboural. Zdráme. Proměň se. Nice. Proměnili jsme je ve zlato. Ještě proměníme tyhle. Tak. A další zlato. Hele, neboj, nebudeme střílet. Vezmeme si to zlato a ty zdrhej, jasný? OK, pane, OK. Já už zdrám do bezpečí. Prosím, nezatýkejte mě. Nikomu ani slovo, je to mezi náma. Jasně. Já už zdrhám. Lidi, tak tohle bylo hodně těsný, jako já mám neomezený zdroj peněz, takže jsem si je mohl takhle uplatit, ale já se bojím, že to takhle nevyjde vždycky. Musíme asi někam na venkov, nebo nevím. Díky bohu se mi podařilo setřást. Co budu teď dělat? Počkat, koukejte se na to, lidi. Tady je strašně moc sena, nebo co to je? Co kdybych to všechno proměnil ve zlato a potom jsem to prodal nějakým gangstrům? Ti by to určitě měli zájem. Takže se jde měnit. Tak. Koukejte se na to. A ještě tohle. Tak. Tady je strašně moc zlata. To má hodnoty miliony. Možná i miliardy korun. Tady je to opuštěný, nebo co ty jo? Nevidím tady žádný farmáře. Co kdybych zkusil proměnit třeba tady tohle? Tady ten hnusný barák. Tak? Co se to stalo? Nevím, jestli to fungovalo zrovna tak, jak jsem si myslel, ale tohle teď má nehoráznou hodnotu. Musím to co nejrychleji prodat. Počkat, dokážu proměnit i krávu.
Taky se proměnila ve zlato. Koukejte na to. Tohle by měl být ten gangster, co by ode mě to zlato měl vykoupit. Zdravím, šéfe. Nazdar, šéfe. Hele, vidím, že tady to zlato je opravdu ranec. Ukaž mi to tady trošku. Řeknu, kolik bych ti za to mohl dát, nebo co bys chtěl. Mám i nějaký zbraně, baráky a tak. Baráky? No, pojď se mnou, já ti tady trošku ukážu, abys viděl, kolik tady to zlata je. Prosím, hlavně nevolej Pouli. Jinak to asi nedopadne dobře. Tady naštěstí vůbec nejezdí. Takže se na to koukej. Tohle je celý ze zlata. Tohle to nevím, jakou může mít hodnotu, ale tady opravdu hromada zlata. OK, koukám na to, dost zajímavý. No, ale to není všechno. Potom tady, když půjdeš za mnou, nechci nic proměnit, jo, takže musím si dávat bacha. Tady máš ještě další sklady zlata, jo, tady nevím, kolik to je, ale opět to má ceny miliardy korun. OK. To vypadá dobře. Co by za to tak chtěl? Prachy? No, nevím, jestli bych za to chtěl úplně peníze. Protože lidi, peníze musí být někam utratit a nechci, aby mě někdo viděl, protože po mě jdou Poldové. Ale co kdybys mi za to dal nějaký barák? Luxusní. Jo, chtěl bych mít nějaký luxusní barák, abych měl kde žít. O, to by šlo. Můžu ti za to dát jeden milionářský barák. Ten má hodnotu přes 150 milionů korun. Vím, že tohle zlato má větší hodnotu, ale bohužel víc si nabídnout nemůžu. Lepší barák nemám. Barák nějaký luxusní? Jo, to chci. Tak to zlato si už nech a dáš mi klíče. Jo, tady máš klíče a tady máš adresu. Uži si to, jo? A to zlato, neboj, o to se postarám. Ha. Yes, tak jo, díky šéfe, bylo mi ctí. Tohle by měl být ten barák, lidi, vypadá hodně dobře. Tak jdeme dovnitř. Počkat, ale co se stane, když budu otevírat dveře? Já jenom doufám, že se to ne... Jasně, že se to proměnilo ve zlato. No nevadí, hlavně, že se mám kde schovat. Snad o tom nikdo nebude vědět, že tady jsem. To bylo hrozný, sotva jsem přežil. Já jsem doufal, že prostě budu mít úplně super život díky tomuhle prokletí, ale místo toho se bojím o svůj život. Tak, ne, teď mi sem bude foukat. Naštěstí je tady televize, takže se aspoň můžu kouknout, jestli třeba už to pátrání po mně přestalo nebo tak. Docela mě to zajímá. Podařilo se nám zjistit, kdo ten tajemný muž, co mění vše ve zlato je. Jmenuje se Bouchal. Na jeho hlavu jsme vypsali odměnu 100 milionů korun. Kvůli tomu, jak vše mění ve zlato, extrémně padá cena zlata. Už je dole o více než 50%, protože se hodně zvyšuje obsah zlata v oběhu. Musíme ho i hned zastavit, jinak to naše ekonomika nezvládne. Z toho důvodu po něm nyní pátrá i armáda. A je nám jedno, jestli ho zastihneme živého nebo mrtvého. Děkujeme za pozornost. Vůbec jsem to neměl pouštět, lidi. Děláte si ze mě srandu, po mě dej armáda, chtějí mě zabít? Co budu dělat? Co budu dělat? Musím tyhle ty lidi nějak zastavit já. Ale jak? Oni asi kvůli mě přicházejí o peníze, protože mají hodně zlata, ale já ho mám neomezený množství. Co budu dělat? Já jsem úplně v nestázích. Co budu dělat? Co budu dělat? Ani nevíte, jak se bojím. Co to slyším? Proč slyším? Policejní sirény. Co se děje? O můj bože, lidi, koukejte se na to. Ona přijela armáda. Po mně jde armáda. Oni chcou jít do mého baráku. Ne. Co budu dělat? Co budu dělat? Prosím, nestřílejte. Pojďte dovnitř a jdeme jednat. Prosím, hlavně nestřílejte. Můj bože, lidi, oni mě zabijou. Jaká je vaše nabídka, pane? Celý dům je obklíčen. To já vím, že je celý dům obklíčen. Nechcete nějaký zlato? Kolik zlata budete chtít? Hlavně mě nechte odejít, jo? Prosím. Dobře. Ukažte mi, kolik zlata můžete nabídnout. Jo, prosím, hlavně ať už vaši muži nestřílí, já to chci přežít. Udělám cokoliv, proměním třeba všechen tenhle nábytek. Tak, co říkáte na tohle zlato? Bude to stačit, pane? To vypadá zajímavě. Neměl bys ještě nějaký zlato? Možná bych tě nechal odejít. Jo, jasně, kolik chcete? Ještě proměním třeba tohle všechno, tak. Lepší, pane, prosím, ať už nestřílí. Dám jim vědět do vysílačky. Bohužel, všichni i hned přestaňte se střelbou. Bouchal zde nebyl nalezen. No dobrý, a teď co nejrychleji zdrhej, jo? Máš 5 minut na to, abys vypadlo. Díl to neudržím a dík za zlato. Moc děkuju, pane, moc děkuju. O můj bože, lidi, já jsem si zachránil život za zlato. Zdrháme co nejrychleji pryč. Koukněte se, kde aktuálně žiju. Je to tady úplně strašný. Ale já musím prostě pořád jenom utíkat a uplácet lidi.
Já to takhle nedokážu žít. Já to prostě nezvládám. Musím nějak zastavit ty lidi, co po mně jdou. Musím si koupit informace, a to co nejrychleji. Měli jsem dojít dva poldové, co by mi dokázali o těch lidech, co po mně jdou, říct víc. Já doufám, že to jsou tihle dva. Budou chtít asi hodně uplatit. Každopádně já nemám se zlatem problém. Dobrý den, pánové. Nestřílejte. Víte, kdo jsem? Jo, ty bys chtěl nějaký informace o tom týpkovi, co tě chce zabít, co? No, zadarmo to nebude, ty zlaťáku jeden. Kde to probažíš? No víte, nic lepšího mi nezbývá, když mě furt někdo nahání. Co byste chtěli za informace o něm? Vy víte, kdo můžu najít? No jasně, že víme, kdo můžeš najít. Sami pro něj makáme a hlídáme ho. On má hodně peněz ve zlatu a to, co děláš, se mu vůbec nelíbí. Je to člověk, co má největší zásoby zlata v Los Santos. Jasně, už mi to dochází, lidi, proto mě chce zabít. Protože nechce, aby nikdo jiný až na něj zlato měl. A o tom neprojde. No, tak já vám za to dám nějaký zlato, ne? Jo, zlato to bych chtěl. Jo, zlato. Proměň nám tady co nejvíc věcí do zlata a my budeme mluvit, kamaráde. OK, tak jo, tak proměníme třeba tady to auto. To tady máte už hromadu zlata a vy chcete ještě víc, nebo tohle stačí? Jo, paráda, ale ještě by to chtělo něco. Jo, kvůli tomu, jak teď mění všechno ve zlato, tak hodně padá cena, hele. Proměň nám ještě třeba tady ten karavan. Jo, klidně, tak jo, hop. Tak, stačí? O, krása, jsme boháči. O, paráda, hele, tak jo, za tohle zlato ti klidně informace řeknu. Bydlí na téhle adrese, jo? Hlídá o hodně sekuritáků, má to opravdu dobře zabezpečený. Můžeš je zkusit podplatit. Každopádně já na tvoji stranu nejdu, jo? Neviděli jsme se. Ten týpek má hrozně velkou moc a divím se, že jsi přežil tak dlouho. Děkuju za zlato a už odsaď vypadni. Nechci s tebou mít nic společného. OK, máme jeho adresu, tak jo, díky, borci. Tak tím a užijte si zlato. Pro mě je zlato to nejhorší, co existuje, protože kvůli tomu jsem v takhle špatné situaci. Tohle by měl být dům toho týpka, co mě chce zabít. No, ti poldové mi nekecali. Koukněte se, jak to tady stráží. Jak se tam mám pro boha dostat? Možná bych je mohl uplatit a potom by mě tam pustili. Nic jiného mi nezbývá. Asi jdeme nějakýho z nich konfrontovat. Dobrý den, pane, dobrý den. Dobrý den. Počkat, nejste vybouchal. Stůjte na místě. Někomu zavolám. Ne. Pane, počkat, než cokoliv uděláte, nechci vám ubližovat ani tak. Pojďte za mnou, jo, pojďte za mnou. Já vám chci něco říct, ale nesmí to nikdo vidět. A co mi chcete říct? No, vy byste chtěl nějaký zlato, ne? Nebo nechcete? Pojďte za mnou, já vám dám zlato. Kolik zlata budete chtít, tolik dostanete. OK, to zní dobře. Ty se chceš dostat dovnitř. Jo, já bych se potřeboval dostat dovnitř a chci sejmout vašeho šéfa. Ale dávám za to, kolik zlata chcete. Prosím, hlavně nikomu nevolejte, já už to nesvládám. On mě chce zabít. To já vím. I já ale můžu být mrtvej za to, že se tady s tebou bavím. Ukaž mi, kolik zlata mi nabídneš, podle toho rozhodnu, jestli budeš jít dál nebo ne. Tak jo, tak pojďte za mnou. Přemýšlím, co půjdu proměnit, tyjo, tady třeba, že bych proměnil tady ty zvířata. Hej, stůj, ty seš ten, co mění všechno ve zlato. I hned stůj, jinak budu střílet. Hej, nech ho, jasný, můžeme si vydělat. Jo, slyšíš, kámoše, nech mě být. To mě vůbec nezajímá, i hned stůj. Počkej, kámo, já to zlikviduju. Tak, neboj, už nás nepráskne. Teď je taková zlatá suška. O, dobrý, tu si vezmu, ale já chci ještě víc zlata za to, že ti pomáhá. Jo, jasně, neboj, dám ti mnohem víc zlata, proměním třeba tady tyhle ty kameny ve zlato. Tak, nice, tohle je všechno tvoje, dobrý, ale prosím, nech mě jít dovnitř. Jo, hele, OK, všem svým kolegům řeknu, ať to nehlídá, jo. Nemám kontakt úplně na všechny, takže si dávej pozor, vevnitř budou asi nějaký, co tě budou chtít zabít. Tady máš zbraň pro jistotu, věříš si to, jak chceš. OK, tak díky, šéfe, díky a užij si zlato. Doufám, že mu můžu věřit, lidi. Já už se nenápadně dostanu blíž tady k tomu sídlu, abych zastavil týpka, co mi zničil život. Jak se na to koukám, tak se všichni sekuritáci už stáhli. On svoje slovo dodržel. Teď ho musím ještě jít zabít. Tak, jdeme na druhou stranu a musíme ho najít. Počkat, co dělá tenhle sekuriták? Tak! O můj bože, musím rychle najít toho týpka, co po mně jde, než zdrhne. O můj bože, tohle taky musím sejmout. To je on, hej, stůj a ani se nehni, ty dobře víš, kdo já jsem. Za to, co jsi mi udělal, zaplatíš. Stůj a ani se nehni. Tohle přesně on, lidi. Jak mě říkali ti týpci, který jsem uplatil za ty tuny zlata. Myslel jsem, že tě nikdy nenajdu. Ty jsi všechny uplatil, co? Že se sem dostal. Ty si neuvědomuješ, co děláš.
Jak si jako neuvědomuji, co dělám? Já dobře vím, co dělám. Ty jsi mě chtěl zabít, já jsem se jenom chtěl stát boháčem. A za to zaplatíš. Od té doby, co začal všechno měnit ve zlato, jeho cena klesla o víc než 90%. Nic jiného než zabít tě mi nezbývalo. Ha ha ha. Tak pojď do mě, bez tak na to nemáš mě zabít. Já pro zlato udělám všechno. Jo, fakt? Ty pro zlato uděláš všechno? Tak si to užij, odteď jsi zlato. On je nějaká zlatá opička, lidi, koukněte se, na co jsem ho proměnil. Teď už po mně nikdo nejde. Já si teď už můžu koupit úplně všechny, protože mám neomezenou zlata. Hele, poslouchej, odteď budeš makat pro mě, jasný? A co za to? No, dívej, hele, tohle je odteď tvoje. Tak, máš rád zlato, nebo ne? Díky, pane. Když budete něco potřebovat, volejte. Za vás klidně i zemřu. OK, tak jo, tenhle barák je odteď můj. Super lidi, tohle jsou asi nějaký moji nový kámoši, nevím, moc tady ty lidi neznám. Každopádně odteď budu ten nejbohatší člověk v GTA 5. Tenhle život si opravdu užívám, co vlastně dávají v televizi. Dobrý den, dámy a pánové, hlásím se přímo z banky Los Santos. Cena zlata je na absolutním minimu. Nyní má větší hodnotu 1 kg hlíny než 1 gram zlata. Množství zlata v oběhu je opravdu nevídané a nikdo už o něj nemá zájem. Děkujeme za pozornost. Lidi, co to pro vás říkají v té televizi? Ne, tohle se mi vůbec nelíbí. Kde budu brát prachy? Pane, zaplaťte mi. Já nemám zájem o to vaše zlato. Já nemám peníze, tak už pro mě nemusíte pracovat. Jo, tak nashledanou. Nevadí, lidi, tak nemám sekuriťáka, ale toho zase tolik nepotřebuju. Stejně už po mně nikdo nejde. Co tady hledáte vy, pane? Dobrý den. Nezaplatili jste za vodu a za elektřinu. No to ale nevadí. Koukejte se, vemte si tady tohle. Tak, tady máte zlato. To je lepší než peníze, ne? Pane, když to nemá žádnou hodnotu. Jestli nemáte na zaplacení, tak i hned opustíte pozemek. Máte u nás už velký dluh, dům se zabavuje. A to zlato opravdu nechcete? Ne, nashledanou. Dobře, tak jo. No lidi, tak jediný, co mi zůstalo, je hromada zlata. Bohužel jsem jinak bezďák, protože to zlato nikdo nechce. Dejte mi prosím aspoň like, protože jsem na tom opravdu špatně. A já vám děkuju za sledování videa.